našem videu ukážeme rekonstrukci podlahy, kde bude nově instalováno podlahové vytápění zalité nivelační stěrkou. Pod stávající podlahovou krytinou byl obnažen betonový potěr, který byl místy rozpraskán trhlinami, které je nutné sešít. Podklad musí být suchý, stabilní, bez trhlin, bez zbytku mastnoty a musí mít pevný, čistý a rovný povrch. Před instalací systému podlahového vytápění je nutné podklad ošetřit kontaktním můstkem Baumit Super Primer. Tímto sjednotíme jeho nasákavost a zvýšíme přilnavost dalších vrstev. Po zaschnutí penetrace se po obvodu místnosti přikotví okrajová dilatační páska. V případě větších ploch je nutné vytvořit také menší dilatační celky. Poté přistoupíme k celoplošnému lepení rohoží Rautern Speed plus Renova. Nejprve však odstraníme spodní ochranou fólii a jednotlivé desky lepíme vedle sebe bez překrývání. Do skříně rozdělovače namontujeme nerezový rozdělovač s průtokoměry na posuvné kolejničky umístěné na zadní stěně skříně. Rozdělovač je poté možno posunovat horizontálně a vertikálně do potřebné polohy. Do dilatačního profilu vyřežeme ve spodní části prostupy pro připojovací potrubí, na které namontujeme ochrannou trubku Rehau minimálně na každou stranu 10 cm a takto upravený profil nalepíme na rohož do dveřních otvorů. Na celoplošně položenou rohož Renova pokládáme trubku Rautern Speed K bez použití jakéhokoliv nářadí nebo příchytek. Potrubí totiž díky technologii suchého zipu drží pevně a v případě potřeby ho lze zase odtrhnout a položit na jiné místo. Potrubí se pokládá na rohož Renova ve formě spirály a poté je připojeno k rozdělovači. Před vylitím stěrky Baumit se provede tlaková zkouška vodou nebo vzduchem. Průběh tlakové zkoušky řádně zapíšeme do protokolu. Pro zalití podlahového vytápění je vhodná samonivelační stěrka Baumit Nivelo Quattro. Stěrka je zpracovatelná jak ručním, tak strojním způsobem. Před samotným litím stěrky je nutné nastavit správnou konzistenci směsi, k tomu nám pomůže rozlivová zkouška. Hodnota rozlivu je předepsána na rozmezí 14 až 15 cm, kdy má stěrka ideální rozlivné a samonivelační schopnosti. Minimální krycí tloušťka směsi je 10 mm nad topnými trubicemi. Celková tloušťka nivelační vrstvy je tedy pouze 20 mm. Nízká tloušťka v kombinaci s velmi dobrou tepelnou vodivostí stěrek Baumit Nivelo zaručuje rychlé prohřátí podlahové skladby. Stěrku je následně nutné odvzdušnit pomocí vibračních latí, tím se odstraní případné bublinky vzduchu, které mohou být zdrojem nižší pevnosti stěrky. Zhotovenou nivelační stěrku je poté nutné nechat vyschnout do požadované míry zbytkové vlhkosti, která je závislá na typu nášlapné vrstvy. Rychlost vysychání stěrky závisí na její tloušťce a okolním prostředí. Již v průběhu zrání stěrky lze spustit pozvolný náběh podlahového vytápění, který urychlí celý proces. Následně je možné aplikovat jakýkoliv druh nášlapné vrstvy.